Nazdárek, máme tady Amazon, další dojmy, storíka 272. kapitolky. Nedělali jsme tu minulou, v rychlosti řekneme, že se nám líbila, byla hodně o tom Ichi, jak se jmenoval? Ichi, ten, no zobák, no, o zobáčkovi, a oba dva jsme z ní byli ustříkaní, byla hafo vtipná, proskoumávali jsme barák, byli to takový dobrodružo a bylo to prostě epic a vtipný a líbilo se a dali jsme, myslím, 8 z 10, plus jabko a úžasný démoni. Tak, a teď ten nejnovější. Jikoušku, povídej, jak se ti páčila Mně se líbila moc. Já jsem tuhle kapitolu čekal, je to ta závěrečná kapitola před vstupem do Gourmet Worldu a jsem za ní strašně rád, protože to je ta kapitola, ve které je to všechno uzavřený, všechno ten konec arku a začátek nové cesty, kdy se vypravili vstříc budoucnosti. Máme tam nový dopravní prostředek, Octopuse a... Melounovýho. Ano, a já jsem naprosto spokojen. Hej, jako... Tohle ten auto dokonce tak mě, malíku. No, povídám. Ano, dokonce mě ještě překvapilo to, že tam bylo ani zmínka o svatbě, že teda bude nakonec, jo, takže já jsem naprosto to bude spokojený. Goku, jako, to tam bude nějak ve finishu potom, ano. Že se vezmou a bude mít děti a tím to skončí. No, jo, jak říkáš, úplně super, tohle autor prostě má fakt maličku, jak vytváří postavičky nový a dopravní prostředky a jak budou zvířátka dole v té bublině a je to boží, jako já opravdu souhlasím, i tahle kapitola mě přišla jako fakt jedna z těch nejlepších od timeskipu a strašně se mi to páčilo a hlavně byli tam potom všichni se s něma loučili, bylo to úžasný, měli jsme tam Tak, i tak. další takový pošťouchnutí, že vlastně jsme zjistili, co je cíl každého z těch 4 nebeských králů plus Komatsua. Hej, fakt super, tyjo, ta kapitola. Moc mě Jo. potěšila. A zobáček byl taky vtipný. Ano. Viděli jsme, jak si každý vzal svoje zvíře vlastně, kromě zebry. Chudák zebra. Pure zebra. Ano. Jo, On... zebra ale zdarma, asi já si myslím, že to měl jenom externí zvíře. Že Jo, prostě ono určitě. nebude používat, no. On sám o sobě je zvíře, takže to Přesně nepotřebuje. tak, zebra je zebra, takže nepotřebuje mít jiný lidi kolem A sebe. navíc se mi líbilo to vysvětlení, proč vlastně oni musí cestovat v té chobotnici. Protože opravdu ta chobotnice, oni nepoznají ty ostatní zvířata, že jo, ti písti, že tam někdo je a tu přítomnost je. Jo. To je prostě super, jak to má vymyšlený ten svět, Gourmet, jo, že opravdu není to tak, že tam vlezeš, vole, a čekáš, že všechny porazíš. Musíš prostě, jo, taky vybuduješ si nějaký renomé, jo, že Ano. je Je to to hezky skvělý. podaný ten svět, určitě. Taková hra trochu, no. Tak určitě. Tak určitě, RPG styl. No a závěr se mi taky líbil, celkově. Já nevím, kolik ani dám. To byla tě. taková pohodová kapitola, o které není co říct, prostě rozloučili se všichni, pokecali, jo. Říkali, že budou posílat jídlo, ale to všechno, takový zbytečnosti, ale super zbytečnosti, takový klídu, lava, A lava. Jedna ještě pěkná věc, že tam je pojmenován po Torikovi přístav. Ano. A to se mně páčilo. Ale To nepáčilo se mi, že se tam objevil po dlouhé době Zonge. Jo, zonč sama. Zonče sama je pěkně otravný. No a ještě se mi nepáčí, že s Komatsuem půjde na cesty ten tučňák. Ten tučňák podle mě umře. Ten tučňák je v anime strašně otravný, ale strašně, ty vole. To věřím. On představ si, že fajtí proti Joeovi, jo? Fakt hruza. Tak jo, no to je. Jako, hej, to je strašně kratičký, no dobře, ale OK. Je to kratičký, ale k tomu není opravdu co víc říct. Tam bylo všechno, co tam mělo být, bylo to v pohodě a není důvod tam dávat nic víc, protože ta kapitola byla setupová, bude nás příště čekat něco jiného určitě a tam bylo i novej ukázání, co bude svět, podle příště. mě, no. Příště bude něco, nějaká, já se na to mrknu, kde zatím jde hodnocení. Já nevím, jako moje hodnocení je takový hezká 7, 7, 8, takhle. Takový to příjemná kapitola, u které jsem se nečekal jsem nic epického, ale nedostal jsem nic epického, ale hezky to bylo zastoupené na do budoucna. Ano. A prostě ostatní věci nějak domů nějak neřešíme. No a míří teda na ostrov Jutou, přístav zlých duší nebo něco takového. No. Což ano. Bude epic, to bude nový ark. Bude nový ark se spoustou příšerek a A já souhlasím s tvým hodnocením 7,8, 7,5. Tak, tak. Takže to bude u nás všechno. Mějte se hezky. A čau. A papejte. Čau, čau.